Pěkně vítám. Dneska máme 14. dubna. Přišel mi tenhle obrovský balík. Ale a jestli to vyjde, tak tohle prostě bude balík, v kterém jsou srbovače snů. Je to takhle. Já furt scháním nějaký srbovače, který by mi vyhovovali. Rozumíte? Mám nějaké podmínky a prostě scháním srbovače. Já mám srbovače takový ty školkový, takový ty vysoký. Já ukážu. Takovýhle mám srbovače, jo? Ty mám rád. Ty jsou fakt dobrý. Používají se ve školkách na stromky. Ale jsou moc vysoký, jo? Tady ta výška je prostě moc vysoká. Já scháním prostě vlastně stejný srbovače, aby tady těch chlívků tady nahoře bylo míň, by byly prostě větší a aby to bylo třeba o 2 cm nižší. A budu spokojený. Tyhle srbovače nebyly vůbec levný, já jsem je kupoval, ale už je mám dlouho, jo. Pozor, já už je mám dlouho, já mám třeba, no dlouho. Co má zase, no, já řeknu 3 roky, ona to může i 5, jo. Ten čas prostě je relativní, jak by řekl Einstein. Takže, tady ty jsou kvalitní, mají tu nevýhodu, že tady prostě to musíte takhle vyšťovnout, musí mít ta sazenice, musí mít pěkný kořenový systém, aby to šlo ven, což se mně stane zase úplně vždycky. Ne, není to pravda. Jo, hodně často se tako poruší ty kořeny. Není to ideální, ale prostě jsou dobrý. Jo. Pak mám takovýhle extrém. Ty jsou zase takový nízký. Jo. Ale ty mají to nevýhodu, že hrozně rychle přijdou o vlhkost. Takže dobrý jsou třeba do skleníku a tak. Jo, to jako nejsou špatný. Ale jinak jsou, když to řeknu, lidové docela k prdu. Protože ztratí rychle vlhkost. Jo, musím to furt zalývat. A teď on jsem našel firmu, normálně českou firmu, já si myslím, že to snad i vyrábí. Ty se bylo času teda, ale jo, já to můžu říct, já můžu říct, jsou nehorázně drahý. Ty srbovače stojí asi, tady ten druh stál asi 185 korun jeden. Jeden. Já jsem si objednal 10 stejných. A takže tenhle balík stál prostě přes 2000 z dopravu, asi 2100 něco. Takže já se na ně hrozně těším, jsem na ně zvědavej a doufám, že budu mít svý srbovače snů. Tak, hele, já to jdu nějak rozkuchat. Zabavený. Zabalení to je teda excelentní, ne? To je jako kdyby mi měl přijít míšenský portál. Úplně. Že se bojím. To je několik, no. Tak ty bláho. Hej. Lidi, jsem nadšený. Jsem nadšený, myslím si, že moje hledání skončilo. A tohle fakt vypadá na ideální srbovač. Hlejte se. Výška je perfektní. Asi 35 rostlin, 2, 4, 5, 2, 4, 6, 7, 35 rostlin. Takže, tyjo, ale ten plast, to byste museli vidět, to prostě, tohle není plast, to je gigaplast. Hele, na to si můžu stoupnout normálně. Na ten srbovač si můžu stoupnout. Nevím, jestli já to mám riskovat se 7 kilama, ale myslím si, že většina lidí by si na ní stoupnout úplně bez problémů mohla. Myslím si, že opravdu moje hledání skončilo. Jsou teda drahý jak pes. Neříkám, že ne. Ale já si myslím, že tohle jsou. Pokud ten plast bude kvalitní, to znamená, že venku třeba nebude degradovat, jo. Rozumíte, že nebude praskat třeba po 2 letech, jo? Že nebude křehkej. Tak je to totální luxus. Hele, je to konusový. Za to kouknete. Je to konusový. Tady jsou větrací otvory. Což je špičková věc. Hele, no, oni to dělají na stromky, protože když ti takhle vyleznou na světlo kořínky, tak ten kořínky přestanou růst. Ale zároveň oni se netočí do kolečka. Jo? Hej.
Trošku mi vadí, že tady jsou fakt velký otvory dole, ale oni to mají na školkový stromky, oni to mají prostě na stromky, jo? A kdyby mi to jo vadilo, tak tam můžu hodit kousek papíru. Ale neselí mi moc. Ty bláho! Musím říct, s klidným srdcem, tohle nebyly vyhozený prachy, tohle jsou dobře investovaný prachy. Fakt. Já vám trošku řeknu rozměry, jo. 39, nebo skoro 40, to má být asi 40. Na 30. A vejška kolik? 12? 13. Abyste si udělali představu. Je tam 35 chvívků. No, tady je to prasklý. No, to nebudu reklamovat, jsem blázen. A to je taky. No, to bude při přepravě, no, tenhle to asi odsral. No, nevadí, jako tak jeden, dejme tomu. Hele, čím více prohlížím, vidíte to, to je prostě kus materiálu, jako tohle. Jo. To prostě... Fakt si myslím, že tady ty sadbovače, že s těma budu spokojený. Takže co? Takže já otestujeme dneska, to je jasný. Potřebuji přesně petunky, potřebuji vysadit spoustu věcí. Kdo si pamatuje, tak já jsem si někdy lodi, tak jsem si objednával asi 100 tady těch květináčů. Jsou to 11-litrový květináče, je to takový zlatý standard, vydrží v tom stromeček, roste na keř, prostě ten obsah té hmoty ve měře v pohodě, jo. Tak jsem si jich objednal 100 tenkrát. Stál kolem 40, asi 5 korun, nebo 45, tenkrát, dneska stojí už kolem 50 korun ten květináč, jeden, jo. No a já prostě furt lítám, koukám na bazary a tak. A tady kousek ode mě se mi naskytlo, že týpek, která vlastně spíš paní, prodávala tady ty květináčky. To jsou 5-litrový květináčky, jsou vlastně poloviční, ale furt nejsou marný. Jo. Novej stojí 30 korun. A ona je prodávala teda s velkou slevou. Až se mi to nechtělo věřit. Ona měla čistý, ona prodávala jenom čistý, ty špinavý vůbec neprodávala. A čistý prodávala za 15 korun a ty špinavý, protože mě bylo to, my jsme se potom bavili, tak já pamatujte mi, i ty špinavý mi to vůbec nevadí, tak mi dala za 10 korun. Ale za mě prostě super kauf, paní jsem udělal taky radost, že se toho zbavila a tak jsem jako koupil všechno, co měla, no, že jo, co jsem mohl dělat. Paní jich měla kolem 150. Jo, tady ty jsou nepoužitý a tady ty jsou použitý. Tyhle květinářky jsou fakt dobrý, protože oni, zase říkám, oni nedegradují venku na slunci, mají UV filtr, ten plast neskřehne prostě. Takže to byl další kauf těhle květináčků. Nejsou popraskaný, jsou špinavý, no. Což říkám, za 10 korun jeden, to je úplně cena úplně adekvátní, to je parádní. To be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't need shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. Some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. Takže, vysadil jsem tady, kolik to je, 35x3, 105 rostlenek. Malinka to tady zbylo na nějakou, když tak dosadit, kdyby někde něco chcíplo. A vlastně jsem už 25 vysadil, takže to je nějakých 130 rostlin tady z té krabičky, což je dobrá úspěšnost, jsem spokojený. Jo, tady mi chybí dvě, tak tady já je doplním.
No, teďkon, když se to takhle přesadí, tak člověk musí být opatrný. Nesmí se to dát přímo v oknu, že to nese jakoby dál do polostínu na týden a potom se to rozjede. Takže tak, takže tohle je test sadbovačů a zároveň přesazení petunek.